Takže vážené zastupitelky, vážení zastupitelé, vážení občané, dovolte mi, abych vás přivítal na dnešním zasedání zastupitelstva města Břeclavi. Hned na začátku bych se rád omluvil za mírná omezení, způsobená dokončováním rekonstrukčních prací v tomto sále, jak vidíte, ale až se sejdem příště, tak už to bude, doufám, úplně hotové. Konstatuji, že zastupitelstvo bylo řádně svoláno a vyhlášeno v souladu se zákonem o obcích a platným jednacím řádem. Vážení občané, dovoluji si vás informovat, že z tohoto zasedání zastupitelstva města je pořizován zvukový a obrazový záznam s tím, že tento záznam je pak zveřejňován za účelem informování o činnosti města ve smyslu zákona o obcích. Tento záznam je pořizován ze strany pana Petra Tydlačky se sídlem Pionýrská 5 Kostice. Počet přítomných zastupitelů je 25, čímž mohu konstatovat, že zastupitelstvo města Břeclavi je na dnešním zasedání usnášení schopné. Z dnešního zasedání se řádně omluvili páni zastupitele Ivan Čech a Jaroslav Votava. Za druhé, určení zapisovatelky ověřovatelů. Navrhuji jako ověřovatele zápisu ze zasedání zastupitelstva paní zastupitelku Danu Bodkovou a pana zastupitele Richarda Zemánka. Ptám se jich, jestli s tím souhlasí. Ano, vidím, že souhlasí, děkuji. Jako zapisovatelku dnešního zasedání zastupitelstva určuji paní Hanu Svobodovou. Za třetí, projednání zápisu z 5. zasedání zastupitelstva ze dne 5.4.2023. Sděluji, že zápis z 5. zasedání zastupitelstva byl ověřen a každý ze zastupitelů jej obdržel. Ptám se, zda některý z členů zastupitelstva uplatňuje nějakou námitku proti ověřenému zápisu z 5. zasedání zastupitelstva města Břeclavi. Vidím, že ne. Dalším bodem je schválení programu zasedání. Program 6. zasedání zastupitelstva města byl zveřejněn a rozeslán v pozvánce na zasedání zastupitelstva dne 16.5.2023. Táží se, zda některý z členů zastupitelstva uplatňuje nějakou námitku vůči navrženému programu jednání zastupitelstva města Břeclavi. Vidím, že nikdo ze zastupitelů neuplatňuje námitku a proto přistoupíme k prvního hlasování dnešního jednání, což je hlasování o programu. Prosím. Program dnešního jednání byl jednomyslně schválen. Děkuji. Za páté, kontrola úkolů. Co se týká plnění usnesení zastupitelstva města Břeclavi, mohu konstatovat, že všechna usnesení jsou průběžně plněna. Má-li některý z přítomných zastupitelů dotaz týkající se plnění některého konkrétního usnesení, bude mu odpovězeno zde přítomným vedoucím odboru nebo starostou či místostarostou, případně poskytnuta písemná odpověď. V řešení je kontrola postupu jednatelů a orgánů Tepla Břeclav SRO v procesu změny dodavatele plynu v roce 2022, kterou provádí kontrolní výbor a předpokládám, že na příštím zastupitelstvu budeme už seznámeni s výsledky. Ano, souhlasně kývá paní předsedkyně kontrolního výboru. Takže nyní můžeme přistoupit k dalšímu bodu a to jsou dotazy a připomínky občanů. Takže prosím, hlásí se někdo z občanů, vidím tam pán, prosím k mikrofonu, děkuji. Dobrý den, Vladimír Hadraba, slyšíme se? Ne, halo, slyšíme se? Poprosím, to, jestli to nejde nějak upravit, zesílit, vydržte chvilenku. Úplně blíž, slyšíme se? Ano, výborně. Dobrý den, Lubomír Hadraba. Já bych chtěl mluvit jménem našeho společenství vlastníků pro dům C plus D na ulici Kapitána Roše v Břeclavi. V minulých dnech jsme rozeslali všem zastupitelům mail, ve kterém žádáme jednání ve věci péče o pozemek parcelní číslo 17/1 kolem našeho bytového domu.
Pozemek je neupravený tak, jak ho společnost HR zanechala a nicméně od nového roku již neplatí nájemní smlouva a o pozemek se podle nás má starat s péčí řádného hospodáře jeho majitel, město Břeclav. To se tak bohužel neděje. Proto žádáme o prodiskutování této situace a její řešení v co možná nejkratším termínu. Děkuji. Já taky děkuji. Na základě toho, jak jste to poslal, tak jsem to nechal prověřit. Nevím, jestli s vámi mluvil už pan vedoucí technických služeb, ještě ne, tak se potom se s vámi v průběhu tady jednání se s vámi spojí, protože tam není, myslím, na vás telefon, tam je jenom mail, tak, ale vím, že se tam jsem jim to zadal, byli se tam podívat, napravíme to. Trošičku jsme ještě museli s majetkovým odborem to projednat po právní stránce, protože víte, že probíhá soudní spor s firmou HRS, takže aby jsme tam, ano, poseká se tráva, pak jsou tam ale nějaké výkopy nebo něco, tak musíme postupovat citlivě, aby jsme nebyli napadnutí. Ale určitě pan vedoucí technických služeb to s váma doladí a sjednáme tam nápravu. Ano? Dobře, díky moc. Nám jde hlavně o to, aby ta tráva co nejrychleji zmizela, protože místy vážně už metrová, zasahuje to přízemním domům nebo bytům už do oken a hlavně v dnešní době komáří, kalamity, to je katastrofa tam večer, tam jsou mraky. Rozumím, určitě zítra by tam už měli nějací pracovníci nastoupit. Dobře, no? Jestli ještě můžu tu žádost oficiálně předat. Určitě můžete. Dobrý, děkuju. Si to dám sem. Tak, ještě se někdo hlásí z občanů? Vidím, že tady občané dneska skoro nejsou. Byl to pan Hadraba, takže já prosím vás, ukončím tento bod, dotazy a připomínky občanů, přejdeme k dalšímu, sedmému bodu, a to jsou řádné materiály odboru. Takže prosím vás, bod číslo 7, poskytnutí investiční dotace z rozpočtu města Břeclavi v roce 2023 na pořízení tyčkařského doskočiště pro atletický oddíl, to je lokomotiva. Otevírám diskuzi k tomuto materiálu. Ano, pan zastupitel Chlumecký. Já k tomuto bodu nebudu hlasovat, protože jsem podjatý. Ano, rozumím. Ještě někdo se hlásí k tomu bodu? Do diskuze vidím, že ne, tak budeme prosím hlasovat. ...24 zastupitelů pro, jeden nehlasoval, materiál byl schválen, děkuji. Bod číslo 8, zajištění poskytování služeb po dobu rekonstrukce domova seniorů Břeclav. Otevírám diskuzi k tomuto materiálu. Jedná se o dodatek ke zřizovací listině domova seniorů. Vidím, že se do diskuze nikdo nepřihlásil, budeme tedy hlasovat. Materiál byl jednomyslně schválen, děkuji. Bod číslo 9, zpráva o činnosti finančního výboru zastupitelstva města Břeclavi. Otevírám diskuzi k tomuto materiálu. Do diskuze se nikdo nepřihlásil, budeme prosím hlasovat. Materiál byl jednomyslně schválen, děkuji. Bod číslo 10, záměr města bezúplatně převést části pozemku za ulici Hájová v Poštorné od státního pozemkového úřadu, bezúplatně. Takže otevírám diskuzi k tomuto materiálu. Do diskuze se nikdo nepřihlásil, budeme prosím hlasovat.
Materiál byl jednomyslně schválen, děkuji. Bod číslo 11. Záměr města bezúplatně převést pozemek Uřbitova v Poštarné od státního pozemkového úřadu. Jedná se o část parkoviště. Otevírám diskuzi k tomuto materiálu. Do diskuze se nikdo nepřihlásil, budeme prosím hlasovat. Materiál byl jednomyslně schválen, děkuji. Bod číslo 12. Bezúplatný převod pozemku na ulici Třídy 1. máje v Poštorné od Úřadu pro zastupování státu ve věcech majetkových. Jedná se o část platové komunikace. Otevírám diskuzi k tomuto materiálu. Ano, vidím, že se přihlásila pana za... Ne. Já už hlasovala. Takže vidím, že do diskuze se nikdo nepřihlásil, tak budeme prosím hlasovat. Materiál byl jednomyslně schválen, děkuji. Bod číslo 13, záměr prodeje části pozemku na ulici Dolní Luční v Poštorné. Je to návrh, je neschválení záměru. Otevírám diskuzi k tomuto materiálu. Do diskuze se nikdo nepřihlásil, budeme prosím tedy hlasovat. Materiál byl jednomyslně schválen, děkuji. Bod číslo 14, záměr prodeje pozemku u bytového domu na ulici Mládežnická v Břeclavi, revokace usnesení, záměr prodeje části těchto pozemků. Otevírám diskuzi k tomuto materiálu. Do diskuze se nikdo nepřihlásil, budeme prosím tedy hlasovat. Materiál byl jednomyslně schválen, děkuji. Bod číslo 15, záměr prodeje části pozemku na ulici Nádražní v Poštorné, revokace usnesení, žadatel odstoupil od své žádosti. Otevírám diskuzi k tomuto materiálu. Do diskuze se nikdo nepřihlásil, budeme prosím hlasovat. Materiál byl jednomyslně schválen, děkuji. Bod číslo 16, záměr prodeje pozemku u Hřbitova ve Staré Břeclaví. Je to návrh na neschválení záměru, otevírám diskuzi k tomuto materiálu. Do diskuze se nikdo nepřihlásil, budeme prosím hlasovat. Materiál byl jednomyslně schválen, děkuji. Bod číslo 17, záměr prodeje pozemku v tovární kolonii v Poštorné, revokace usnesení, žadatel taky odstoupil od žádosti. Otevírám diskuzi k tomuto materiálu. Do diskuze se nikdo nepřihlásil, budeme prosím hlasovat. Materiál byl jednomyslně schválen, děkuji. Bod číslo 18, záměr prodeje části pozemku za kulturním domem v Břeclavi na Komenského nábřeží, 8 metrů čtverečních u prodejny květin. Otevírám diskuzi k tomuto materiálu. Do diskuze se nikdo nepřihlásil, budeme tedy hlasovat. ...24 zastupitelů pro, jeden se zdržel, materiál byl schválen, děkuji. Bod číslo 19. Záměr prodeje pozemku na ulici Lidická v Břeclaví. Ptám se předkladatele, jestli to chce nějak uvést nebo ne. Nebo otevřem. Dobrá, otevírám diskuzi k tomuto materiálu. Pan zastupitel Šálek se jako první přihlásil.
Dobrý den, kolegové, kolegyně. Já bych vás chtěl informovat i k tomu materiálu. Se omlouvám, tady mám ještě zvoní telefon. Já když jsem ten záměr viděl a viděl jsem ty pozemky, tak já nevím, jestli jste se na to dívali dopodrobná, já už jsem to zmiňoval v pátek na zastupitelském obědě, že mi přijde úplně škoda ten pozemek prodávat, protože ten pozemek patří městu. Já jsem mluvil i se zástupcem toho nájemce, toho vedlejšího pozemku, který má zájem to pro vietnamské majitele odkoupit. A jim primárně šlo o to, že tam samozřejmě na tom pozemku města stojí cizí auta a s tím, že tam má nějaký záměr, že tam chce nějaké skladovací plochy, zároveň tam možná bude jedno občerstvení, tak chce, aby ty pozemky nějakým způsobem byly vyřešeny, aby tam neparkovali cizí auta. Tohle to se dá úplně jednoduše vyřešit tím, že tam můžeme umístit zeleně, tam v současnosti dlažba a je škoda, když na této straně té zeleně moc nemáme, protože je to všechno buď zadlážděno, vyasfaltováno, tady na tom pozemku dokonce nejsou sítě a úplně se nabízí to tímto způsobem elegantně vyřešit. Majitel bude spokojený, nebo respektive nájemce, a my tam můžeme samozřejmě tu dlažbu oddělat, to není nic náročného, já si myslím, že technické služby by to zvládly a vysadit tam třeba stromy, případně tam umístit nějaké trvalky. Já proto budu hlasovat proti, protože si myslím, že to je úplně zbytečné, aby jsme se takovou pozemku zbavovali. Nájemce neměl úplně původně ani zájem ten pozemek odkoupit, on primárně chtěl vyřešit, aby tam neparkovali auta. Děkuji. Já taky děkuji, pan zastupitel Krátký. Dobrý den. Já bych požádal, jestli je možné, aby jsme se mohli podívat na mapu, na tu ortomapu, která byla přílohou materiálu. Já chci mluvit o jednom technickém problému, který je potřeba, pokud teda zastupitelstvo odhlasuje záměr prodeje, tak aby se vyřešil. Normálně to šlo, že? Chvilenku, půjde to, že prej, musíme vydržet. Jsem nečekal. To se vždycky byly nachystané, že? To se vždycky za nás tady mapy k tomu. Ano, dobré, aby nám to uteklo trochu víc, tak pan předkladatel, pan místostar Matuška to doplní zatím. Dobré odpoledne, kolegyně a kolegové, já nevím, jestli slyšíte. My jsme tuto záležitost diskutovali, využiju toho času, tady té technické prodlevy. Chtěl bych říct, že vzadu sedí zástupce žadatele, který možná nám může osvětlit, co je záměrem. Naše taková předběžná dohoda byla, samozřejmě bavíme se dneska o záměru prodeje, na základě kterého by měly být vypracovány nějaké odhady, na základě kterých se zjistí kupní cena. My jsme, to, co říkal pan zastupitel Šálek, tak jsme panu investorovi také avizovali. Nicméně je potřeba vykonat nějaké projekční činnosti, zejména v ohledu dopravy, pokud to má vzniknout něco jiného než autobazár. Tak to má samozřejmě nějaké důsledky na napojení na silnici první třídy. Takže v podstatě jsme domluveni, že před samotným schvalováním toho prodeje bude zastupitelstvu města předložena nějaká studie, jestli to říkám dobře, pracovně, jak pan Pohanka říká, malůvka. A na základě toho bychom právě se měli rozhodovat, co s těmi pozemky bude. Čili primárně se bavíme teďka o tom, procesu vlastně, na základě kterého se pořizují znalecké posudky nebo odhady.
A určitě umístění nějaké zeleně v té lokalitě nevylučujeme, naopak. Já teda mám trošku jiné informace, než tady zazněly, ale myslím, že nejlépe to, když tak vysvětlí pan zástupce žadatele, ale jestli jsme připraveni s mapou, tak já bych... Takže chce pan zástupce žadatele? Nechce. Chce, bo? Lubošovi jde slovo prvé, já jsem ho ukradl. Pardon, tak ještě vteřinku nebo chvilku vydržte, ještě pan zastupitel chtěl... Děkuju za mapu. Tu situačku. Pokud nevím, jestli jde přiblížit ten spodní pozemek, ale pokud se na to podíváte i třeba na Google mapách, na nájezd do té obslužné komunikace, v podstatě ta hranice zasahuje, nebo ten pozemek zasahuje do nájezdu do té místní komunikace, do té uličky. To znamená, tam by se měla, v podstatě vůbec bychom neměli prodávat pozemky. Část toho, takový malý trouhelník, v podstatě jde i do toho nájezdu, do toho sníženého nájezdu z jedničky, takže s takhle vytyčeným pozemkem asi nesouhlasím určitě a měl by se v rámci toho záměru upravit tak, aby ta hranice byla minimálně kolmá na třídu 1. máje. Jestli jsem to dobře rozuměl. Na Lidickou. Dobrá, takže pane Kosek, jestli chcete to nějak doplnit nebo osvětlit tady kolegům zastupitelům ten záměr, který tam měl v té lokalitě vzniknout. Dobrý den, mé jméno je Kosek a já zastupuji majitele toho pozemku. My jsme dlouhodobě pronajali ten pozemek na 10 let s automatem na prodlužování. Máme tam záměr provozovat v podstatě, jsou tam ve hře nějaké dva drobnější projekty. U obou projektů řešíme samozřejmě dopravní napojení s ohledem na bezpečnost, která samozřejmě v takto zatížené dopravní lokalitě je alfa omega úspěchu i obchodního celé akce, ale samozřejmě hlavní důraz klademe na tu bezpečnost. Tak to, abychom dokázali nějakým způsobem nenarušovat plynulost a bezpečnost dopravy, tak jsme samozřejmě zkonzultovali se zástupcem policie ČR panem Kamenským nějaké varianty, takže na vytyčených pozemcích, které zde vidíte, máme v plánu udělat vlastně lepší napojení i bezpečnější, hlavně s důrazem na vlastně rozhledy a úhly pohledu pro řidiče, tak vlastně, aby se zabránilo případnému nějakému rizikovému střetu vozidel. Momentálně ty pozemky bývají hojně využívány, neboť lidé z okolí si samozřejmě zjistili, že pozemky jsou v majetku města, tudíž jak si zastavují je hojně vozidly osobními, dokonce i nákladními. A my bychom samozřejmě, varianta, která tady navrhoval pan zastupitel, týkající se zeleně, to je jedna z variant, my uvažujeme, pokud bychom teda dokázali nějakým způsobem obhospodařovat tento pozemek, tak zvažujeme variantu například nějakých nižších květináčů, které by do určité, se vzrůstem rostlin do určité výšky. Ovšem tady jako zárůst typu větší strom nebo větší keř, to považujeme za dosti nevhodné řešení. Tam, jestli tu lokalitu osobně znáte někdo, a třeba jste ji projel, tak víte, že pokud by se tam dala zeleň typu vyšší keř nebo strom, tak tam v podstatě ty komplikace při tom nájezdu a sjezdu určitě nastanou. Jo? Takže já nevím, jestli třeba na konkrétno někdo by měl nějaký upřesňující dotaz ohledně tohoto, nebo jestli to trošku vystihlo podstatu, co hodláme. Já děkuji zatím. Takže ještě a vidím, že pan zastupitel Šálek chce zareagovat. Pokud byste měli opravdu zájem upravovat nějaké rozhledové trouhelníky, tak jsou tam potom samozřejmě pozemky města k té silnici, je tam pás zeleně a bez toho, aniž byste zase vstoupili do pozemku jako města. Tady ty nájezdy v současnosti jsou, vy tam v podstatě ten nájezd nebo rozhledové trouhelníky tam nic řešit nebudete. Já jsem mluvil s vaším kolegou, kolega primárně říkal, že vám jde o to, aby se tam neparkovali, tak to v podstatě to konzultoval i s panem Darmozalem. A opravdu se to dá řešit tím, že se tam udělá nějaká zeleň. Opravdu ten prostor tady jako v tom městě není a je škoda, aby se město toho zbavovalo.
je to dostatečně daleko, aby v podstatě ten rozhled tam byl, vůbec to ničemu vadit nemusí a nemusíte se bát, že by tam byl jako nějak stížený, jako potom nějakým způsobem nájezd nebo výjezd. To určitě stěžovat nebude. Dobrá, ještě se někdo... Pardon. Ještě prosím zapnout pana zastupitele. Jako mnohem větší problém teď z hlediska bezpečnosti a výjezdu je samozřejmě, tam byla superkára, stály tam auta, je tam plot, je tam reklama a když vyjíždíte vlastně z té uličky ten malý trouhelníček, který tam je ten pozemek, tak doleva, když chcete odbočit, tak samozřejmě ten rozhled tam stížený, ale to je kvůli reklamě, kvůli tomu, že tam staly auta, že tam je plot, ale naštěstí tam je ještě samozřejmě pás zeleně, je tam chodník, takže každé auto najede dostatečně dopředu, takže ta zeleň by tam absolutně vůbec ničemu nevadila. Děkuju. Dobrá, ještě někdo se hlásí ze zastupitelů do diskuze k tomuto materiálu? Vidím, že ne, tak přistoupíme, prosím vás, k hlasování. Takže 19 zastupitelů pro, 1 proti, 5 se zdrželo, materiál byl schválen, tedy záměr prozatím, je to první krok. Děkuji. Bod číslo 20, záměr prodeje pozemku u hřbitova Vladné, revokace původního usnesení, nevíme si, pan místostarosta, aby to bylo to trošičku komplikované, aby to raději uvedl. Žadatel je obec Vladná. Tak komplikované to bylo, nicméně asi si pamatujete, že tento materiál už jsme jednou schvalovali na základě toho schválení záměru a té ceny, která tam byla tuším 12 nebo 1700 korun, jsme vlastně dostali dvě nabídky, nicméně nabídky nějakým způsobem byly poté staženy. Obec Ladná nás informovala o jedné naprosto zásadní záležitosti v tomto ohledu a to je, že v roce 2007, tuším, když se oddělovala od města Břeclavi, takže toto mělo připadnout obci Ladná, toto jsme prověřovali po právní stránce, nicméně výsledek je takový, že dneska je tento pozemek zapsán na listu vlastnictví města Břeclav s tím, že obec Ladná na tomto pozemku má parkoviště u hřbitova, nachází se to v ochranném pásmu hřbitova, takže jsme zvolili vlastně tento postup, kdy revokujeme to původní usnesení, na základě kterého bylo vypsáno to nabídkové řízení a schvalujeme adresný záměr obci Ladná. Zároveň obec Ladná teda deklaruje nějakým způsobem, nebo nám předložila nějakou nabídku. Ta nabídka samozřejmě nedosahuje té výše těch nabídek původních, nicméně nastaly nějaké nové okolnosti, které je potřeba zvážit a za tu cenu, která je tady navržena, tak obec Ladná je ochotná pozemek v obci Ladná odkoupit. Takže to je můj komentář asi na začátek. Nejedná se prosím vás o pozemek stavební, jak už jsem říkal, nebo je to v ochranném pásmu hřbitova, slouží to jako veřejné prostranství, takže těch důvodů je více. Na základě schváleného záměru očekáváme teda nově doručené nabídky a k tomuto prodeji bychom se vrátili na nějakém zastupitelstvu buď v červnu nebo v září letošního roku. Toť můj komentář na úvod. Dobrá, já děkuji a otevírám diskuzi k tomuto materiálu. Vidím, že paní zastupitelka Kelemenová nechce hlasovat, chce diskutovat teď. Dobrý den, já se chci jenom zeptat, teď pan místostarosta řekl, že budeme čekat nabídky, to znamená, my budeme čekat nabídky od obce Ladná, protože toto je vlastně, schvaluje se záměr, že to budeme prodávat přímo obci Ladná, takže budeme očekávat nabídky, ne zase všeobecné, ale pouze obci Ladná, protože minule jsme tam ten, jak se říká, ten odhad ceny byl teda podstatně vyšší než tady pro obec, takže jestli to teď bude tak, že, jak se říká, už je ve hře pouze ta obec Ladná, která prostě, je to tady v tom napsané, že teda záměr prodeje obci Ladná, nebo jestli to bude zase moc soutěžit i jak kdyby soukromníci. Děkuju. Ano, to je, než před...
Než předám slovo, tady mě napovídá pan tajemník, i u adresného záměru se může přihlásit potom i někdo, že? I někdo z měšku. Poprosím pana místostarostu. Pan zastupitel Pospíšil s technickou. Tak napadá ještě jeden dotaz. Ten znalec, který zpracoval ten posudek, tyto skutečnosti nevěděl. To znamená, že je to v ochranném pásmu hřbitova a že na tom pozemku je majetek obce Ladná, ta zpevněná plocha? Že tam takový diametrální rozdíl mezi těma odhadama a předtím a potom? Prosím o připojení, děkuji, o připojení pana místostarosty Matušky. Tak já začnu od konce o komentář k posudku, asi bych možná poprosil pana vedoucího. Já se přiznám, že to tak dopodrobna v hlavě nemám v tuto chvíli, ale určitě tam nebyl zohledněn ten nárok historický, který obec Ladná vznesla vlastně až na základě toho námi schváleného záměru. Co se týče adresného záměru a množství nabídek, samozřejmě my tím, že schvalujeme adresný záměr, deklarujeme určitou, řekněme, vůli prodat tento pozemek obci Ladná, nicméně podle zákona o obcích je možné, aby se přihlašovali i ostatní zájemci do tohoto záměru, který je vyvěšený na úřední desce. Takže asi, jestli to tak stačí ve zkratce. Byl tady vzpomenut pan vedoucí majetkového odboru, jestli chce to nějak doplnit? Ještě dneska nemluvil, tak poprosím. Dobrý den. Já bych snad řekl jenom jednu věc k vypořádání majetku se, z obce Ladná se nechci vracet, nicméně ke znaleckému posudku. Obec Ladná, která dlouhodobě ví, že tento pozemek chceme nějakým způsobem převést a vlastně už v roce 2015 se o tom s paní starostkou diskutovalo, která říkala, že projevila za prvé a písemně i projeví zájem o tento pozemek, což až do dnešního, než do znovu řešení této situace nenastalo, tak vlastně v žádném případě nesdělila nám, že mají nějaké majetkové, že cítí nějaké majetkové právo k tomu povrchu, ano. Takže my jsme vycházeli z toho, že je to součást pozemku. Nicméně poté, až se opravdu spustil záměr prodeje a znalecký posudek, tak obec Ladná nám doložila nějakou majetkovou kartu, ze které vyplývá, že pravděpodobně teda my jsme ji nějak do důsledku neprověřovali, ale předpokládám, že obec Ladná nám dává relevantní podklady, tak teprve až na základě toho asi před měsícem, jo, jsme se dověděli, že se hlásí k uvedenému povrchu, jo, což částečně měnilo teda situaci. Ano. Mimochodem to, co neřekl pan místostarosta, úplně žadatel, na základě kterého se vlastně spustil ten prodej pozemku obecně, tohoto pozemku obecně, po zjištění ceny, oznámení ceny po znaleckém posudku vlastně tak odstoupil od tohoto prodeje za tuto cenu. Taky proto se teďka řeší obec Ladná solo jakoby novým záměrem, jo, i s novými okolnostmi. Jenom tak pro informaci, kdybych to porovnal, je to vlastně zelená plocha a veřejné prostranství, kdybychom to porovnali s prodejem podobných, nebo lépe řečeno koupy podobných pozemků, které město vykupuje třeba v Břeclavi za 300 korun, tak tady ta částka za metr čtvereční přesahuje, jo, asi o 100 nebo 150 korun za metr čtvereční, co nám zatím předběžně obec Ladná nabídla. Dobrá, já děkuji panu vedoucímu, vidím, že pan zastupitel Pospíšil ještě s technickou poznámkou se přihlásil. Já tomu všemu rozumím. Já se ptal původně vlastně na to, jak teda s jakou kvalitou své práce postupoval znalec, když udělal nějaký znalecký posudek, v kterém nebylo zohledněno to, že tam majetek obce, to znamená, že to je nějaký, že ten pozemek je zatížený nějakým právem. Na toto se ptám, nic víc. Já nevím, jestli chce zareagovat pan vedoucí, nebo ještě někdo.
Já si myslím, že to je otázka na znalce, nikdo se k tomu dál nechce vyjadřovat. Prosím vás, ještě někdo se hlásí do diskuze k tomuto materiálu? Vidím, že ne, tak budeme prosím hlasovat. Materiál byl jednomyslně schválen. Děkuji. Bod číslo 21. Záměr prodeje pozemku na sídlišti ČSA v Poštorné, revokace usnesení, opět žadatel odstoupil od žádosti. Otevírám diskuzi k tomuto materiálu. Do diskuze se nikdo nepřihlásil, budeme prosím hlasovat. Materiál byl jednomyslně schválen. Děkuji. Bod číslo 22. Prodej pozemku pod garážem v areálu bývalých kasáren v Břeclaví. Tam se pana místostarosty, jestli to chce nějak uvést, nebo ne? Asi ne, bavili jsme se o tom, takže otevírám diskuzi k tomuto materiálu. Vidím, že do diskuze se nikdo nepřihlásil, budeme prosím hlasovat. Tři zastupitelů pro, dva se zdrželi, materiál byl schválen. Děkuji. Bod číslo 23. Prodej části pozemku na ulici Prostřední v Poštorné. Jedná se o 7 metrů čtverečních pod garáží. Otevírám diskuzi k tomuto materiálu. Do diskuze se nikdo nepřihlásil, budeme tedy hlasovat. Materiál byl jednomyslně schválen. Děkuji. Bod číslo 24. Prodej části pozemku pod garáží v lokalitě pod zahradami v Poštorné, taky 8 metrů čtverečních. Otevírám diskuzi k tomuto materiálu. Do diskuze se nikdo nepřihlásil, budeme tedy hlasovat. Materiál byl jednomyslně schválen. Děkuji. Bod číslo 25. Prodej pozemku za rodinným domem na ulici Jana Opletala v Břeclaví. Jedná se o výměru 5 metrů čtverečních. Otevírám diskuzi k tomuto materiálu. Do diskuze se nikdo nepřihlásil. Budeme prosím hlasovat. Materiál byl jednomyslně schválen. Děkuji. Bod číslo 26. Prodej podílu na nemovitých věcech v obci Gršlovo Mýto, revokace usnesení, zase žadatel odstoupil od žádosti. Otevírám k diskuzi k tomuto materiálu. Do diskuze se nikdo nepřihlásil, budeme prosím hlasovat. Materiál byl jednomyslně schválen. Děkuji. Bod číslo 27. Budoucí směna části pozemků na sídlišti Dukelské hrdiny v Břeclaví. Otevírám diskuzi k tomuto materiálu. Do diskuze se nikdo nepřihlásil. A? Pan? Ano? Ne? Netrefil jsem se, dobrá. Takže nikdo se nepřihlásil, budeme prosím hlasovat teď. Materiál byl jednomyslně schválen, děkuji. Bod číslo 28, směna pozemku na ulici Nábřeží Komenského a v lokalitě Vranova mlýna v Břeclaví. Záměr již byl schválen na minulém zastupitelstvu, otevírám diskuzi k tomuto bodu. Do diskuze se nikdo nepřihlásil, budeme prosím hlasovat.
počkáme. Třeba. A? No, pomaličku tedy. Já teda taky mačkám. A už je to. Tak. Materiál byl sice opožděně, se spožděním, ale byl jednomyslně schválen. Materiál číslo 29, záměr budoucího výkupu a směny pozemku u Tesco Břeclav, relokace původního usnesení, výkup podílu na části pozemku a záměr směny pozemku v KAU Břeclav. Je potřeba to uvést? Ne. Není potřeba to uvést, otevírám diskuzi k tomuto trošku složitějšímu materiálu. Aspoň podle názvu. Dobrá, do diskuze se nikdo nepřihlásil, budeme tedy hlasovat. Podařilo se. Materiál byl jednomyslně schválen, děkuji. Bod číslo 30, výkup pozemku u železniční trati v Poštorné. Návrh usnesení neschvaluje výkup pozemku. Otevírám diskuzi k tomuto materiálu. Do diskuze se nikdo nepřihlásil, budeme tedy hlasovat. Materiál byl jednomyslně schválen, děkuji. Bod číslo 31, zpráva o činnosti kontrolního výboru. Otevírám diskuzi k tomuto materiálu. Do diskuze se nikdo nepřihlásil, budeme tedy hlasovat. Materiál byl jednomyslně schválen, děkuji. Bod číslo 32, přistoupení k paktu starostů a primátorů pro udržitelnou energii a klima. Otevírám diskuzi k tomuto materiálu. Do diskuze se nikdo nepřihlásil, budeme prosím hlasovat. Tři zastupitelů pro, dva se zdrželi, materiál byl schválen, děkuji. Bod číslo 33. Smlouva o spolupráci se společností Barge Develop Břetislavova Břeclav. Otevírám k diskuzi k tomuto materiálu. Do diskuze se nikdo nepřihlásil, budeme prosím hlasovat. Materiál byl jednomyslně schválen, děkuji. Materiál číslo 34, pořízení změny číslo 4 územního plánu Břeclaví zkráceným postupem. V podstatě jedná se, co nám ukládá novela stavebního zákona, že postupně všechny obce
budou muset svoje územní plány do jednoho formátu upravit a náklady jsou přibližně asi 1 milion korun, požádáme o dotaci a o dotace z IROPu by na to měla být asi 85%. Otevírám diskuzi k tomuto materiálu. Pan zastupitel Krátký. Není to přímo k tomuto materiálu, ale v té souvislosti bych se zeptal, kdy předpokládáte projednávání nebo zahájení prací na změně číslo 5 nebo na té následné, tak na obvyklé změny územního plánu, které Břeclav čekají určitě. Ptám se v té souvislosti, hlavně když jsme tady diskutovali na konci minulého volebního období o rezervě na Vrtku, jo, která nám v podstatě blokuje nebo nějakým způsobem upravuje území na Zapadělkama, a že by bylo optimální najít jinou trasu pro obchvat. Děkuji. Nebo pro malý obchvat, ať neříkám něco špatně. Oka, jasně. Dobrá, prosím o připojení, děkuji za dotaz. Prosím o připojení pana místostarosty Matušky, který zareaguje, protože vidím, že tady není... Jsem se chtěl přihlásit, já mám nějaké tlusté sklo dneska. Paní vedoucí Radslav Státku. Co se týče nevím. Rezervy pro vysokorychlostní železnici, tak tu řeší zásady územního rozvoje zejména. Hmm. A tam aktualizace si myslím, že měla proběhnout ještě letos, jestli jsou ty informace správné. Možná lépe se dotázat na paní Radslavskou, která tady není, ale... Hmm. Řešíme to tak, já jsem o tom nedávno psal, tak ve stručnosti tu informaci je, studie je dopracovaná na vysokorychlostní tratě dneska do Rakvic, řeší se, co bude dál směrem zejména na Slovensko, dokud toto nebude vyřešené, tak nevíme v podstatě, kudy vysokorychlostní trať povede, ale to zmenšení té tratě v té tebou zmiňované lokalitě by mělo proběhnout už letos, protože ta rezerva tam není potřeba v takové velikosti. Děkuji. Taky děkuji. Ještě se někdo hlásí do diskuze? Vidím, že ne. Budeme tedy hlasovat o tomto materiálu. Materiál byl jednomyslně schválen. Děkuji. Bod číslo 35. Změna obsazení ve finančním výboru zastupitelstva města. Návrh, teda je to na základě návrhu zastupitelského klubu ODS. Otevírám diskuzi k tomuto materiálu. Prosím o připojení pana zastupitele Jonáše. Dobrý den, děkuji za slovo. Já jenom krátce vysvětlím. Členství pana Aleše Nešpora skončilo v Občanské demokratické straně k 31. březnu tohoto roku. My nemáme informace o nějakých dalších aktivitách nebo činnosti, tudíž navrhujeme za nás pana Stanislava Pluháčka. Je to inženýr ekonomie, člověk, který roky pracuje v manažerských pozicích a je to člověk, který je kompetentní a velmi vhodný pro práci ve finančním výboru. Děkuju. Já taky děkuju. Ještě někdo se hlásí do diskuze? Vidím, že ne, tak budeme prosím hlasovat o tomto materiálu. Materiál byl jednomyslně schválen. Já děkuji. Před sebou máme poslední materiál, to je bod číslo 36. Změna v obsazení Rady městského zpravodaje radnice opět na návrh zastupitelského klubu ODS. Otevírám diskuzi k tomuto materiálu. Prosím o připojení pana zastupitele Jonáše. Děkuji. Takže pan Michlovský požádal o odvolání z osobních důvodů a my navrhujeme našeho zastupitele Šimona Mišurce do redakční rady městského zpravodaje. Děkuji.
No, děkuji. Ano, vidím, že se přihlásila paní zastupitelka Kelemenová. Já bych tady k tomu bodu se chtěla jenom zeptat, protože se ke mně dostala informace, jako jsem členka redakční rady, že původně ODS navrhla pana Tihlaříka, který nebyl schválen. My jsme ho teda na redakční radě neschvalovali, ani se, jak se říká, neřešilo na radě jeho členství v této jako redakční skupině. Proto bych se chtěla zeptat, kdo rozhodl, že pan Tihlařík není vhodný a proč museli teda ODS hledat jinačího kandidáta. Jako na jakém základě se vlastně posuzuje tady tohle, jako kdo je vhodný a kdo není. Děkuji vám. Pokud vím, tak kolektivně jsme to projednávali na radě města. Takové je závěr usnesení rady města. Ne, tak ne usnesení. No, na radě města jsme to projednávali. Tak ještě někdo se hlásí? Ještě paní zastupitelka Kelmanová. A když to teda projednávala rada města, tak co bylo vlastně pro a proti, že vhodný je nebo vhodný není? Jako co proti němu nebo proti... Jakože nevím o tom, jestli by se na radě města projednávali členství nás ostatních. Vím, že to bylo jako... Jsme navrhovali jako zástupci. Takže to se jako... Jako musí mít vzdělání nebo musí mít jako trestní rejstřík nebo... Aby jsme věděli, kdyby jsme náhodou měnili člena redakční rady, tak jestli bude dost vhodný na to, aby kýval, nebo jestli jako není vhodné, když tam chcou zástupce, který je kritický. Jako je to celkem jako záležitost toho, že my jsme tam stejně jako opozice v menšině, takže při hlasováních je to celkem jasné, ale jako mě spíš překvapuje, že pro mě je to takový jako čerstvý vítr někoho, kdo prostě má nějaký nový názor, že to tam můžeme prodiskutovat a můžeme se bavit o různých věcech, ale jako já jsem na té redakční radě byla a vím, že jistý člověk, nejistý člen projevil prostě nevoli a tím pádem všichni projevili nevoli, jo, a protože jestli se budeme vyhýbat, že teda nejsme vhodní, protože jsme oponenti, tak jako toto není úplně ideální jako stav, že prostě nemůže každý se účastnit zástupce redakční rady, protože není dost kývající. Jako, já jenom z mé strany, že s tím nesouhlasím teda a myslím Jasně. si, že tahle cesta není úplně šťastná. Děkuji. Dobrá, taky děkuji. Ještě někdo se hlásí do diskuze k tomuto materiálu? Vidím, že ne. Budeme prosím hlasovat. Takže 23 zastupitelů pro, 2 se zdrželi, materiál byl schválen. Děkuji. Tím jsme vyčerpali bod číslo 7, schvalování materiálu odboru. A než přistoupíme k poslednímu bodu, protože to dneska šlo velmi, velmi rychle, k dotazům a připomínkám zastupitelům, tak já navrhuji krátkou 10-minutovou přestávku fyziologickou. Tak já vám děkuji a jdeme prosím vás k poslednímu bodu a to jsou dotazy a připomínky zastupitelů. Takže otevírám diskuzi k tomuto bodu číslo 8. Pan zastupitel Krátký se jako první přihlásil. Takže já tady mám pár bodů, na které bych se chtěl zeptat. Jedna věc je... Tiskem proběhla zpráva, že město má zpracovanou studii na zámek. Přiznám se, že kolegovi Šálkovi volal někdo, nějaký novinář, mě volala nějaká novinářka včera, ptají se a my říkáme, my jsme o ničem, my jsme nic neřešili, tak jsou z toho trošku vyšašení, že to asi je něco nestandardního. Žádali pan zastupitel Šálek, žádal, že bychom, jestli bychom nedostali studii, 3 dní je to, zpátek, tak je fakt, že dneska je středa, zatím jsme teda nedostali žádnou odpověď.
Takže se chci zeptat na kauza studie zámek a PPP projekt, protože si myslím, pokud si něco takového spustí, tak bychom minimálně měli být teda přizvaní na nějaké jednání nebo nám poslat nějakou zprávu nebo mít nějaký workshop a podobně. To je jedno téma. Druhé téma, Duhovka. Chtěl jsem se zeptat, jak se vyvíjí kauza střecha Duhovky, pokud máte nějaké informace. Protože pořád vidím na to, že byla podepsána smlouva, zatím se tam žádné stavební aktivity neřeší na tom místě, na té lokalitě. Potom teda jsem měl, co se týká úvěru. My jsme minule schvalovali obrovský úvěr. Já bych požádal, jestli bychom jako zastupitelé mohli dostat splátkový kalendář, protože podle těch mých propočtů nás v těch prvních letech to bude stát asi 42 plus 25, to znamená 65 milionů korun jako splátka roční nákladově. Takže bych rád věděl, jak je to spočítané na těch 20 let. Jestli by se pan Černík mohl k tomu vyjádřit. Ale nicméně myslím, že bychom tady ten splátkový kalendář vůbec, co nás to bude stát každý rok, měli dostat. A myslím si, že už těch 60 milionů nebo 65 milionů není tak málo, aby jsme to tak jako jenom tak jako převzali. To, že mě vadí, že jsme to neschvalovali, že jsme to schvalovali až po vydání stavebního povolení, ten projekt, to je otázka druhá. S tím souvisí parkování, ptal jsem se na to. Podle projektové dokumentace je tam potřeba asi 70 plus 70 plus 16, 150, 160 parkovacích míst. Je naprojektovaných 160 parkovacích míst, je tam potřeba asi 80 parkovacích míst víc pro to veřejné koupaliště a bazén. Stavební úřad to nějak jako neřešil, dokonce ve stavebním povolení nebo v té veřejnoprávní smlouvě s městem je napsáno, že v podstatě to vyhovuje, že tam budeš nějaký parkovací místa navíc. Podle mě, pokud my uděláme 70 parkovacích míst u haly, 70 je před parkovištěm a 16 bude u bazénu, tak mě to prostě nevychází s tím, že veřejné parkoviště před koupalištěm je využíváno z 50-60% pro jiné účely než pro koupaliště. Takže pokud tam zmodernizujeme a počítáme s tím nějakou návštěvností, tak tam bude větší mumraj v té lokalitě, než je do dneška. A my nemáme, na to jsem se taky ptal, my nemáme do dneška nějaký třeba představu, jak to vůbec budeme řešit. Jo? Takže to jsou, a ještě s tím úvěrem se chci zeptat, stát, myslím včera, předevčírem, deklaroval, že bude snižovat objem dotací. Jedním z rozhodujících faktorů je, myslím, 90 milionů z Národní sportovní agentury, jestli teda ten projekt nebo ten dotační program je vypsaný a dá se s ním počítat nebo ne. Děkuji. Dobrá, takže k jednotlivým dotazům na zámek mě tady deklaroval pan místostarosta Matuška, zareaguje jako první. Prosím o připojení. Já jsem se nestihl přihlásit, já jsem to chtěl říct na začátku. Určitě jste to zachytili. Studie proveditelnosti ano, samozřejmě poskytnuta bude. My jsme ještě ten požadavek, tuším páteční, probírali s autorkou. K nahlédnutí si myslím, že je to u pana starosty v papírové podobě, kdybyste chtěli, nebo si to půjčit, ona má trochu problém. Jako je to sice samozřejmě náš materiál, který zastupitelům poskytneme, nicméně je to takové, řekněme, v tom vysoce konkurenčním prostředí ta práce, kdyby se dostala, řekněme, ke konkurenci, tak ona má obavu, aby nebyla zneužita, takže nějakým způsobem ten materiál upravuje do nějaké prezentovatelné formy veřejně, v tom plném rozsahu lze samozřejmě poskytnout nejlépe k nahlédnutí, asi bych doporučoval, jestli to pro vás není problém. Obecně k tomu záměru v té studii je obsaženo nějaké marketingové posouzení lokality, vyhodnocení konkurence, vyhodnocení možností takových záměrů, jsou tam porovnávány podobné záměry, ať už na Jižní Moravě nebo jinde. Cílem toho je přilákat nebo řekněme bavit se s někým, kdo by byl ochotný tu investici provést. I proto proběhla řekněme taková marketingová vložka minulý týden, na základě které se ozvali předběžně 4 zájemci. Já myslím, že už jsme se o tom na některém zastupitelstvu tady bavili ve velmi povrchním nějakém formátu. Nicméně ti zájemci
nějakým způsobem se teďka hledají, vlastně budeme se bavit o nějakých detailech s tím, že předpokládáme, že by zámek byl pronajmut této společnosti na nějakou dobu za nějakých podmínek, které budou k jednání samozřejmě. Pokud by se mělo jednat o nájemní smlouvu, tak určitě já budu trvat na tom, aby nad rámec zákona tato nájemní smlouva byla schvalována zastupitelstvem, nejenom v radě města, protože je to záležitost většího významu. Ale jsme úplně na začátku toho procesu, takže já bych doporučil určitě, my to asi rozešleme všem zastupitelům v té nějaké podobě publikovatelné a pokud budete chtít doplnit nějaké ty konkrétní věci, tak se domluvíme s panem tajemníkem, že to bude třeba u něj, nebo tak, ať na to můžete nahlídnout. S tím, že nějaké jednání k tomu je příští týden, tam budeme identifikovat ty první zájemce a uvidíme, co z toho jednání vypadne. Třeba se ty představy míjejí úplně. Já doufám, že ne a že ten projekt by byl životaschopný. Takže tolik k zámku, já jenom možná navážu stručně splátkový kalendář, to bych poprosil pana Černého, jestli by ho komentoval, myslím, že v tom není problém. A co se týče dotací, tak my máme naplánované v červnu nějakou návštěvu Prahy, právě bychom tady tyto informace nějakým způsobem se snažili zjistit, protože v médiích samozřejmě jsou prezentovány nějaké věci, ale nic konkrétního, takže se budeme snažit načerpat víc, tak možná na červnovém zastupitelstvu bude víc informací. Děkuji. Dobrá, děkuji. Já ještě k zámku ještě doplním pana místostarostu. My jsme v minulosti se pokoušeli, teda bezúspěšně asi třikrát, získat dotací na rekonstrukci zámku, dvakrát jako přes brownfieldy, jedno přes norské fondy, nevyšlo to. Protože už delší dobu úzce spolupracujeme s agenturou Czech Invest, tak jsme je taky oslovili, protože u nás to není moc zaběhle, v zahraničí to funguje daleko víc, otázka PPP projektu, takže oni nám, jako co mají nějaké zkušenosti, tak nám poradili, pomohli nám s výběrovým řízením, dodali nám nějaké zájemce, kteří by nám zpracovali tu studii a na základě toho jsme vybrali. A teď uvidíme vůbec, tak jak říkal pan místostarosta, protože to je jako na začátku, třeba se vůbec nedomluvíme. Jo? My do toho dáváme objekt, dáváme do toho, co udržujeme, pořád platné stavební povolení. Teď je otázka na druhou stranu, teda někdo tady z těch zkušených podnikatelů, kteří třeba rekonstruují historické objekty, třeba se to podařilo tady před pár lety v Brně, hotel Barcelo, taky to byla historická budova, dneska tam funguje hotel. Do toho ještě, takže jedna věc je zámek, protože teď víme, že se tam bude, že se pohl Vranov mlýn a nás to svým způsobem jako tíží, že s tím zámkem, že jsme něco slibovali, chtěli bychom něco udělat, ale jako 500 milionů, který je takový nějaký předběžný ten odhad, to asi těžko město na to má. Otázka potom. Další, kdyby to se jako využívalo, tak jak jsou třeba názory spoluobčanů, kteří říkají, že je tam muzeum a nějaké věci, to zase generuje další náklady provozní, že to není vůbec jako jednoduché. A do toho ještě vstupuje ta věc, která mě dlouhodobě trápí, kterou nemůžeme zase až tak ovlivnit. A to víte všichni, že postupně se v Břeclavě zavírají hotely, tady už pořádný hotel není, máme akorát na Celnici a to není v centru města. Takže i my sami jako město máme potom problémy. Naposledy to byl, jak se to jmenuje, hotel Imos, že? Hotel Imos během covidu se zavřel a my i sami máme problémy, protože v rámci třeba svatováclavských slavností tady přijedou partnerské města a nevíme pořádně, kde je ubytujeme. Pak jsou problémy tady s ubytováním, já nevím, teď zase po dvou letech letos tady bude zase ten Hlinka Grecký kap a ty jezdí někde ubytovávat do Brna, tak jedno s druhým. Takže si myslím, nehledě na to, že ten zámek stojí u mezinárodní cyklostezky, tak a těch cykloturistů, to všichni víme, tady jich jezdí jako spoustu. Takže to je k tomu. Teď i k dalšímu ještě bodu otázka duhovky nebo domu dětí a mládeže, tak to poprosím pana místostarostu Klima. Ty má nějaké informace aktuální? Prosím o připojení. Tak děkuji. Já pokud mám dobré informace, tak stavební povolení nabylo právní moci teprve minulý týden, pokud vím, takže v nejbližší době se začne za těch podmínek, které jsou dohodnuty, ty práce na té střeše. Jasně? Martina. Určitě. Jo. Ano.
Dobrá, my jsme se, a to, co byly ty kroky, ty pořád zůstávaly stejné ze strany města, že jsme byli vstřícní domluvené, je to se stavební firmou, že to, co se bude sundávat, tak co bude dobré, ty tašky, takže je uložíme, tak jak ukládáme třeba teď, probíhá rekonstrukce židovské obřadní síně, taky se to všechno ukládá, jo, na tržnici a je to schované na další využití. Tak. Další byla otázka splátkového kalendáře úvěru, tak to poprosím pana vedoucí ekonomického odboru o reakci. Dobrý podvečer, dámy a pánové. Co se týká splátkového kalendáře, tak není problém, jak ho budeme mít, tak aby jsme ho zastupitelům poskytli. Smlouva se bude podepisovat v následujících dnech, je připravena. Ještě čekáme na potvrzení z MPSV, kdybychom předběžně měli dostat dotaci na domov seniorů, což samozřejmě asi 61 milionů, který výrazně i snižuje tu investici a samozřejmě i samotné splátky. My jsme s panem zastupitelem diskutovali o těch dopadech vůbec. Já jenom bych to chtěl krátce zopakovat, tak jak na těch workshopech a na různých setkáních jsem říkal, že se jedná o nějakých 40 milionů, tak se jednalo o navýšení a vy to dobře pamatujete, protože v současnosti splácíme 13 milionů, nově, když odečtu dotaci 61 milionů na domov seniorů, tak budeme splácet 53 milionů ročně, včetně úroků. Jo, teď, když bych odečetl tu dotaci, tak je to samozřejmě víc, to, co říkal pan zastupitel, je správně, bez té dotace. Takže odpověď na tu otázku jednoduchá, jak ho budu mít, tak vám ho k dispozici dám, zatím jsme schopni ve Excelu vám dát propočet, ta částka těch úroků se snižuje, upravuje každé čtvrtletí a tak dál, jestli chcete do té doby, to můžeme poskytnout v jiné formě, jak to bude s Komerční bankou dotažené, tak ho klidně poskytnu. Dobrá, já děkuji, ještě tady byl nějaká připomínka, dotaz k tomu projektu, otázka parkování, nevím, tak to posuzuje, jako, to víme jako všech staveb, stavební úřad. Tak nevím, jak to asi to posoudili, že je to dostatečné. Já si myslím, ke koupališti jsme vykoupili v minulosti ten pozemek vedle lokomotivy, kde mají přibýt parkoviště. Takže není to... No. Takže to je... A co se týká těch dotací, to už říkal pan místostarosta, že se asi za 14 dní se domlouvají návštěvy na jednotlivých ministerstvech a i Národní sportovní agentuře na osobní jednání o možnostech dotací. Tak, pan zastupitel Kršňák se přihlásil, prosím o připojení. Dobrý večer všem. Pane starostu, jak jsme se v pátek spolu bavili ohledně té cesty k té Hypernově, tak tomu dotyčnému jsem odpověděl, jakože je všechno v pořádku, ale on se s tím nesmířil a v sobotu večer mě tady předal několik podpisů, já vám to přečtu, jako je to petice. Míní, že podepsaný občany města Břeclaví, prostřednictvím této petice žádáme starostu, aby učinil kontrolu a opatření za špatně provedenou opravu silnice na ulici Hraniční směr Rakousko. Silnice je zvlněná. Jo, já vám to potom dobrá, předám. Když tak mi předejte, já to zase proberu s oddělením dopravy, spojíme se s ŘSD, no, projednáme to s něma. Nebudu to teď komentovat, já tam taky jezdím pravidelně, jestli to zas tak, já nevím, jestli to má být rovné jak letiště úplně. Já si myslím oproti tomu, co tam bylo ta cesta, hlavně co se týká, tam byly problémy s vodou, protože tam byly kanalizační přípojky, jo, zborce ve velmi špatném stavu, teď doufám, že to bude dobré. Dostal jsem taky ze zajímavosti od jednoho občana, i fotky mě poslal na té ulici, že tam AVE sekalo trávu a tu trávu neuklidili, byla na té silnici a že tam hrozí, že teď jsou spravené ty kanalové vpustí a že to bude zanesené, tak to jsem taky požádal vedoucího technických služeb o sjednání nápravy. Takže předáte mě to, my to projednáme určitě. Tak, pan zastupitel Krátký ještě znovu, nebo další dotazy? To spíš jenom na to upřesnění. Co se týká té duhovky, ten požadavek na snesení a na zachování krytiny padl v době, nebo to jsem vznášel v době, kdy vlastně jsme nevěděli, jak ta střecha vypadá. Potom jsme si to obleděli dronem a zjistili jsme, že ta taška na té hlavní ploše, na všech hlavních plochách je jenom jeden typ tašky a zjistili jsme, že existuje i výrobce na tu krytinu. To znamená, pokud by se... Proto jsme potom začali jako intenzivně i jednat nebo psát na kraj a
podle stavu krytiny, kterou my sneseme a uvidíme, jak jim je, tak se dá prostě na tu střechu aplikovat střešní taška. Buď ta stávající v nějakém poměru, nebo nová, která je vlastně téměř asi o centimetr jako rozdílná, to znamená, lze to technicky řešit. Takže ano, není to náš objekt, nicméně je to jakýsi symbol Břeclavy, nebo jeden z těch symbolů, který zná každý, takže dávat na to plochovou střechu je pro mě trošku dehonestující pro ten objekt. K té studii na zámek mě prostě překvapila jedna věc, že se ty informace dozvíme z tisku, nevím proč, jako, že to šlo tímto, že jsme o tom jako nebyli tom záměru jako informovaní dřív. My jsme asi před měsícem a půl měli výjezdní komisi na zámku, kde jsme se bavili o nějakém vhodném využití přízemí. Zazněl tam i jakýsi podnět od pana Foukala, že by se dal využít prostor té výšky na nějaké akce. A ani slovo nepadlo o nějakém jiném dalším zajištění. Jo? Bavili jsme se o tom, že třeba spravíme fasádu přízemí a podobně, nějaké doporučení, aby se tam ti turisti cítili lépe, než se cítí dneska. Takže mě to překvapuje, že se vlastně o takovém velkém projektu dozvíme z tiskové zprávy. A k tomu zámku teda ještě jednu technickou, to si myslím, že může být tam drobný úkol pro majetkové. My, když jsme tam čekali, nebo když jsem čekal na komisi, než dojde, tak pršelo. A já jsem tam, jak je tam u té spravené výšky, je část té stěny porostlá mechem, je to zelené, říkám si, to by asi nějaký problém. A ono tam zatéká, intenzivně tam zatéká pravděpodobně díravou rýnou a dlouhodobě, takže tam stačí v podstatě možná nějaké standardní opatření a ta voda nebude tez po fasádě, jak tam teče už roky teda. Ale nicméně viděl jsem to na vlastní oči, takže fakt tam je nějaký problém technický, který lze velice jednoduše ošetřit. Tak. A potom, jako když máme nějaké plány a komise cestovního ruchu něco řeší, jakože zámek je jeden z těch tématů a my se o ničem nedozvíme, tak potom je to takové mrhání úsilím. Děkuji. Co se týká zatékání, pan vedoucí si to poznačil a řekne zítra panu Tichému, ať to prověří, podívá se tam, jo, nějakou tu opravu s tím. Tak, hlásí se ještě někdo do diskuze se zastupitelů? Nikdo se nehlásí, tak ukončuju poslední bod dnešního jednání a tím zároveň i dnešní zasedání zastupitelstva. A ještě se, prosím vás, sejdeme se koncem června na dalším řádném zastupitelstvu. A ještě, abych to řekl, přišla vám pozvánka, myslím, že 15. června, že bude workshop k technickým službám, jo, při transformaci. Takže pokud si udělejte si tam čas, ať si to tam probereme detailně. Děkuji, mějte se pěkně, přeji vám příjemný večer.